potom zbývajících dětí. Prohlídky je nutné si předem zarezervovat. Tady neobyčejné příběhy z Liberce vyhlásili v neděli večer malé divadlo. Ve hře srnky se proměnili. Co děláš? Tak je... Teďka je tam uvězdila ta značka Kaufland, tak tam je to uvězdila. Co tam stojí? Co tam stojí? Tak já si tady prdel z toho. ...radě mezi Šaldovým náměstím a terminálem městské hromadné dopravy. Počítejte tady s neprůjezdnou rumunskou. To je neskutečný fakt. Uvízná trasa pro automobilovou dopravu. Ty seš magor. Myslím, že bude zajíždět. To je magor. Na horizontu. No tak. Člověk je nespadla pod kolem. Ty vole, si dělá srandu. Naprosto v klidu, my jsme si vzpomněli, když jsme jednou, ne my, ale to byl náš kamarád z Kubadě v rádiu, své první skupinu, řekněme, v životě. No, tak, to seš rychlý. Toto, vy jste to sami říkali, někdy třeba... No, tak tohle byla docela prasečina. Tohle se tady nějak jako dobře motá po tom prostředku. Od 6 hodin rána a furt se zkouším dovolat a zvinit. Hele, Harry!